Tak, zastav. No. Tak, dobrý, já zavřu, tak Prostě. a... No, haha, tak, počkej, tak, otevřu garáž, tak, a dobrý, pojď dovnitř, pojď. OK. Do piči. Ti to chcíplo, kurva. Tak počkej, tady, zvedeme kapotu a nastartujeme. Tak, no tak, No pojď. sakra, Rychlejšie. A je to. Hopa. teď ti budu navigovat. Jasné. Pojď dopředu, Takže dozadu. zastav, doleva jeď. A doleva to je pravá, ano. Dobré. Zastav, doleva jeď, doleva. Doleva. Pravá. Pojď dopředu, no, zastav. Jo. Otoč volant doleva a pojď sem. No, do chuja, ale ja kam idem, kámo, tak ty si jak Google Maps, stratím sa za 5 sekúnd. No tak tu to nejde. Pojď ke mně. No, Stůj. jaj. Dozadu jeď trošku. Dozadu. Jo, dobrý, no. Pojď dopředu. Jo. Bacha, no. Počkaj, dám ručnú brzdu, Trošku aby som dozadu. sa trošku nedostal. Kurva! Ty vole. No, nevadí. Hele, je to jenom blatník, je to v pohodě. Dám na stranu a pojď Počkaj, dopředu. prepnem rýchlosť do piče! Jaj! Ty seš kokot. Ty vole. Ty ses posras, ty vole. Ty seš čurák úplně vyjebanej, ty vole. Nový auto. Ty seš debil. Vypal. No, dobré. Kokot pojebaný. Tak, teď sednu za volant já, čum, vole. Tak, stěrače stíraj, tak, dáme dozadu a... Dobre, Sakra. no nie! To... No! Dej to někam do prdele. Dobré. No a teraz poď ku mne. Dobře, tak, sakra. Kurva, to je neovladatelný, ty vole. No, ty si neovládateľný. Počkaj, teraz choď trošku dozadu. Dobře. Tebe tak. neučili geometriu. Tak. Tie jednotky boli falošné. Ja som vedel, že si sa vyspal s učiteľkou. Ja to vedel! Poď ku mne. Dobře, jedu. Kurva. No, ty si to rozdrbeš, že rýchlejšie to auto, než tu prídeš, no. A teraz choď dozadu. Dobře. Ne! Stoj! Kurva! Do piči. Sakra. No. Výborne. Nevadí. Teraz, poď. Ty chod tam, hej, doprava. Dobře, doprava. Jo! No tak ty si to najebal i s kapotou. Dobre, nevadí. Teraz choď tam, dávaj spojky a okruh 24 metrov. Dobře, tak nejde to. Nevadí. Takže teraz chod doprava, ľava a do piče, ktorá je pravá? Tak doleva, doprava, sakra, tak kudy? Sakra. Ty si rozjebal okno, no tak z teba je potrat. No. Nenapadá ti něco? Napadá. A co? Počkej Povídej. chvíľu. Kýbel. Na co to potřebuješ? A teraz niečo ukážem. Aha. Autoškola od Mata. Aha. No vidíš. Jo, jasně, no tak No. pojď dopředu. Urobíme D1. No, zastav, teď doleva jeď. Doprava. Tak, počkej. Teď doprava, tak bacha, teď zase doprava. OK. Doľava. Leva. Prava. Dobre. Teď se tady otoč a pojď za mnou. Aha, takže kruháč. Jasně, jasně. Tak, teď zastav. Počkej. A... Pojď dopředu, dopředu. Dobre, idú. No, ty No. vole. To ide až tam, až tu. No jo. Paráda. Aha, jdeme na to. Jdeme na to. Tak jo, jedem. Dobre. Hlavne opatrne. Skvělý. Zaknutá. OK. Dobrý. Dobre. Skvělý. Super. Na prvom mieste. Vychází to. Do piče. Sakra. Dobre. Ľavo, Dobrý. pravo. Tak. A, No, kurva. Dick. Problém. No, je tu problém, to auto je větší Ale než... však, no, Toho do piče. prdele. No. Co s tím? No! Mám nápad! No. Musíme nastartovat auto. Tak, Dobre, idem. Hopa! ty vole! Do piče. Dobrý, No, a nastartoval. funguje. Tak jedem. No. Hop. Tak jo, teď sundáme kola a přendáme to na garáž, jo? Jasné. Tak, sundavej. OK. Dobré. Hopa. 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 Dobre. Tak, dobrý.
Hever dám dolů a jdu ke garáži. Jedno koleso, tretie koleso, piaté koleso a 17. No. Tak dobrý. Vrata dám pryč. Paráda. A... No. Co? Máš to hotový? Super. Dobrý. A jedem. Pojď. Tak. A No! takhle. Tak Super. teď sundáme kola. Teď! Opa! A je to... A... Dobré. Kurva, nejsou vrata. No nic, tak si to vyřeším. Musíme otvoriť... Dobre, tak nožikom sa to presne neotvára. Dobre, tak ja ti pomôžem. Kuchynský nožík vždycky po ruke. Ty jsi dobrý. Tak Dobre. jdem. Dobre. Op. Opa! Jaj! Mágia, čarujem! Ty vole, ty jsi No. dobrý. Tak počkej, dáme vrata, takhle a... Dobrý, tak pojď, vyjeď. Hej, vyjeď. Počkaj! Kurva, som sa potkol! Vyjeď si No. ten pryč, tak. Tak. Čekaj. Tady vyvrtám a sežeň nějaký drát, jo? No. Dráčisko jedno vyjebané. Tak, zauzluj to tam. Uzlík. Tak. Uzlík. Uzel. A kozel. Tak, no, funguje. U mě to funguje taky. Tak, zajď tam s autem. OK, Tak, pojď idem. dozadu a Spiatočka o... Ne, dopředu. A dřív začni Ja couvat. tam... Kurva. No. To je pičovina, když jsi s tím vyjel, tak si musíš jít zajet, ne? No, ja neviem, jak to funguje. Ty vole, počkej, Ja co s tím? geometriu tiež Mám neučila. No dobre, chod tam. No. Zaparkujeme to vedle garáže. Okay. Tak, a musíme to něčím Vedle přikrýt, garáže. nebo něco. Super! Alobal! No, V tom to som by taky ukladal šlo. rožky. Tak, a teď ty Ok. díly musíme dát do garáže. Super. Tak. Co s nima? Tak dáme na bazoš. No, tak by to šlo, Dobre. no. Kapota. 300 euro. Tak, tady ještě blatník. Tak. A hop, Hopa. dobrý. A zavíráme. Super. Tak. Tak, máš zámek, tak to zamkneme. Tak. Tak, To sa tu nedostane. přesně, tak. Paráda. A je to! A je to. Dám si kávu. No já si dám Monstra, já kafe nepiju.